Nezbedný bas na Heligonce, Galicia a favorit 4. Pokud bys někdo z diváků věděl, co znamená, když bas na Heligonce, pokud jedná se teda o Heligonku značky Galicia a favorit 4, věděl, co znamená, když bas vylozuje tenhle ten zvuk. Když tahám jakoby zpátky, tak to ještě jde, ale když tahám od sebe, tak místo rovného tónu B, který by měl zaznět vlastně, tak se ozve tohle. Když tahám zpátky, tak to jde. Co se týče vlastně diskantné části, tak vůbec. Jo, vůbec nevidím žádný známky, že by se něco mělo rozlazovat, ale tenhle ten bas teda. Kdyby někdo věděl, co s tím, nebo jak s tím, doufám, že se teda nebude muset dělat celková hlasová generálka, protože jsem teďko nedávno teda dělal, nebo investoval do jedné harmoniky, do jedné heligonky, GCF. Jinak, co se týče těch ostatních basů, tak ty vypadají, že by mohly být v pořádku. To je prostě Bčko, ale tohleto. Kdyby někdo věděl, co s tím je, nebo čím to vlastně je, tak mi když tak napište do komentářů. Díky za podporu.